Ahoj, po Honzovo oslnivý premiéře. Čau, tady Honza Svitiu. Čau, tady Honza Svitiu. Čau, tady Honza Svitiu. Přišla řada na mě. Čau, tady Lukáš Svitiu. Máme pro vás druhý video. Tentokrát se jedná o trošku náročnější cvik, než byly kliky, nicméně máme pro vás skvělý návod a určitě to rychle zvládnete. Jedná se o výskok z lehu, který proslavili třeba Jackie Chan a další akční hrdinové ve svých filmech. Jdeme se na to podívat. Prvním krokem k naučení se výskoku z lehu je zvládnout most. Jestliže most umíte, zkuste tohle. Položte si ruce vedle uší jako při kotrmelci vzad a zhoupněte se dozadu. Jakmile však budete mít kolena u hlavy, pokuste se na místo kotrmelce vyšvihnout do mostu. Tento cvik a dva následující vám pomohou nacvičit techniku úplného výskoku z lehu. Dále vám pomůže si cvik zkusit na šikmém povrchu. Dávejte ale pozor, ať to nepřeženete, jako třeba teď já. Také musíte začít ze stojem, abyste se mohli zaklonit a díky tomu se potom dostatečně vymrštit. Dalším krokem je výskok z kotrmelce. Tento cvik je již dost obtížný a mohl by vám připadat i těžší než samotný výskok z lehu. Přesto by však někomu mohl pomoct. Nejdůležitější je odrazit se ve správný čas. Jakmile se zády dotknete země, tak musíte švihnout nohama. Je to přesně v tenhle moment. Konečně se dostáváme k samotnému výskoku z lehu. Poslední důležitá rada. Soustřeďte se na to, abyste skákali co nejvíce do výšky. Nějak takhle. Pouze tak cvik zvládnete. Jestliže skočíte do dálky, tak dost pravděpodobně skončíte na zádech. No a takhle to nakonec vypadá. Není to cool? Nechcete se to jít hned naučit? Tak jděte. Nic vám v tom přece nebrání. Tentokrát se jedná o trošku náročnější cvik, než byly kliky, nicméně s trochou cviku to určitě rychle zvládnete. Bude to výskok z pyťů,